Ale můžu se vás zeptat, jak vám můžu pomoci? Jo. A proč to je smlouva moje věc, ne? Já se asi jenom zeptat, jak vám můžu pomoci? Prosím? A to mi řekněte, co, s čím vám pomůžu, nebo jak vám můžu pomoct? Ale já se ptám jakoby na důvod, proč, co tady děláte? No, já se ptám, proč, co tady děláte? Proč bych slezl dolů, já k tomu nemám důvod? Pane policisto, já se vás ptám na důvod, proč jste na soukromém pozemku a co tady děláte? Já si nejsem ničeho takového vědom. Prosím vás, já si nejsem ničeho takového vědom. Opravdu nechápu vaše jednání. Čistím komín. A já si můžu dělat na svém pozemku, co chci. Ale vy nemůžete chodit na soukromý pozemek bez předchozího důvodu. Pane policisto, číslo 33, můžete mi sdělit vaše číslo? Tak se vás zeptám ještě jednou, prosím vás. Já jsem se chtěl zeptat, proč tady páni policisté jsou na soukromém pozemku a narušují domovní svobodu. Pokud měli zákonný důvod, tak ať ho ukážou, nebo předloží, nebo vysvětlí. Tak pokud ho nemají, tak tady nemají co dělat, prosím vás. Co se s vámi odehrálo? Tak já na to můžu říct, jestli jste to. No chci, tak proto. Já jsem se nic neodehrálo, já tady čistím komín a nechápu, co se děje. Tak bych chtěl vysvětlení od vás. Vy nechápete, co se děje. Já mám no. Teda informace o tom, že jste neoprávně užíval osobní vozidlo, naboural a schoval jste se na střeše. Ale to nevím, o tom absolutně nevím. A máte to nějaký podložený? No můžete teda slézt dolů, abychom se... No tak mi to nějak podložte, prosím vás. Ještě jednou? Tak mi to nějak podložte, jestli to máte nějaký důkaz, nebo jestli to máte podložený. Můžete vidět tou hlídkou a jestli se můžeme o tom bavit. Viděn hlídkou. A prosím vás, a proč nezvoláte psovody, když teda hledáte nějakého řidiče? Musíme... Tak zavolejte psovody, ne, prosím vás. Nebo když někoho hledám a uteče, tak asi zavolám psovody logicky. Děkuju, že nám chcete poradit. A proč tady na mě posíláte zásahovou jednotku, to opravdu nechápu. Můžete mi zavolat vašeho nadřízeného? Můžete mi zavolat vašeho nadřízeného? Tak vám zavolám, jste dolů a můžeme se o tom pobavit. Ale já nechápu proč, jako bych, já nemám k tomu důvod vlastně, já jsem nic neprovedl. Já opravdu k tomu nevidím důvod. Ano, problém je v tom, že jak jste byl viděn u té dopravní nehody. Kým jsem byl viděn? Tak policisty. A kterými? Ten důvod tady je o to, že jste neoprávněně řídil dopravní prostředek. Dobrá, ale to není důvod, to není důvod jakoby k zásahu jednotce nebo něčemu takovému. Ne, to je důvod k tomu, aby jsme vás vzali na podání vysvětlení a zjistili, co se děje. Od podání vysvětlení? Klidně, s tím nemám problém, s tím souhlasím. No tak, když se domluvíme a bude to možné, tak půjdete s náma dolů, podáte vysvětlení na policii, tam všechno vysvětlíte, můžete podat ty své argumenty, které... A můžu si pořizovat záznam? Kde? Svůj záznam, video záznam. Dobře. No v tom není problém. Takže já scházím dolů, protože jste mě vyzval, abych podal vysvětlení, ano?